8. květen je v Kolíně spojen se Dnem záchranářů. Ten se již druhým rokem nemohl uskutečnit, tak se hasičský sbor společně se zdravotnickou záchrannou službou, s policií a městem Kolín rozhodli uskutečnit jízdu záchranářů. Tímto chtěli poděkovat obyvatelům za zodpovědnost a vytrvalost v boji s pandemií. Tak tento rok byla jediná alternativa právě z důvodu pandemie a nastavených vládních opatření pouze jízda záchranářské techniky, aby jsme opravdu dodržovali všechny hygienická opatření. Jsme rádi, že aspoň tuto událost jsme mohli uskutečnit, protože minulý rok jsme si museli opravdu všechno odpustit a ten den záchranářů v Kolíně chyběl. Jízda začínala na hasičské stanici, pokračovala okolo gymnázia, Masarykovou ulicí, přes náměstí až do Sendražic, kde se vozidla otočila a vrátila zpět na začátek své trasy. V konvoji bylo možné potkat převážně základní záchranářskou techniku. Do kolony hasiči zařadili základní techniku, kterou používají při standardních událostech. Mohli jsme vidět například zásahové vozidlo Scania CAS 20, které slouží k prvnímu výjezdu, že pokaždé, když je vyhlášený poplach, tak to vozidlo vyjíždí. Dále to byl speciální vůz, vyprošťovací vůz AV20, které můžeme vidět například u dopravní nehody nákladních vozidel. A za zmínku stojí určitě Ford Ranger. Je to velitelský automobil, který slouží přímo pro potřeby velitele zásahu. Den záchranářů nemá jen ukázat techniku a práci složek záchranného systému, ale běžně má i vzdělávat. 8. květen však není jedinou příležitostí, jak tohoto docílit. Preventivně výchovná činnost je jedním ze základních úkolů Hasičského záchranného sboru České republiky. Preventivně výchovnou činnost zaměřujeme od nejmenších až po seniory. Nejen to, že máme už několik let zřízené interaktivní vzdělávací centrum, kde jsou herničky pro nejmenší, ale zároveň i učebna pro ty starší, kde se například učí, jak oznamovat tísňový hovor na linku. Preventivní výchovná činnost má standardně i formu návštěv mateřských, základních a středních škol. Popřípadě probíhá vzdělávání jednotek sborů dobrovolných hasičů. V současné situaci je však toto veškeré působení pozastaveno. Prevence a pomoc ze strany hasičského sboru byla v současné době více přesunuta do jiné sféry působení. Hasiči prováděli distribuci dezinfekce, stavěli testovací centra v nemocnicích, dále provádějí rozvoz vakcín k praktickým lékařům a testovacích sad do škol. Jakmile to situace umožní, chtěl by se hasičský záchranný sbor navrátit zpět k obvyklé činnosti. Doufají, že to bude možné v průběhu prázdnin, popřípadě začátkem září. Petr Plachý, Televize Kolín.